Loki. Čau Loki, udělej ahoj. Čau, no pozdrav. Tak je hodný Loki. Udělej ahoj ještě. No a hezky. Otevř tlamu, Loki. Dobře. A udělej to ještě, otevř ještě tlamičku. Otevř tlamu. No pěkně, no tak. Ty jsi šikovný. Koupil Lokiho, už se trošku otřelý v krabici. Tak rozluč se, udělej papa.